Máš rád pohyb? Láká tě vyzkoušet něco nového? Tak přijď k nám do naší nové haly, kde se dá dělat spousty věcí. Parkour, posilování, horolezecká stěna, boxovací pytel, tanec, to vše a ještě mnohem více tě u nás čeká. Členové ze skupiny Freelance People zde povedou kroužky parkouru, jak pro začátečníky, kterým zde vysvětlí a pomohou osvojit základní techniky, tak i pro ty, kteří už s parkourem nějaké zkušenosti mají. Kromě kroužků zde budou i volné tréninky, kterých se může zúčastnit kdokoliv, kterému je tento pohyb jakkoliv blízký. Pro trénování je zde možno využít švédských beden, 3 věží, dřevěných monobloků, které se dají různě poskládat, hrazdy a horolezeckých úchytů. Mimo vedené kroužky a volné tréninky parkouru se hala dá využít pro mnoho dalších pohybových aktivit. Provoz bude zahájen již brzy. Pro více info sleduj naše Facebook stránky.